Již vyslovení pojmu jihoamerické Andy vyvolává v každém různé představy. Většině se vybaví drsné a nedosažitelné vrcholky hor, pokryté po celý rok sněhem a ledem. Avšak tento horský řetězec může mít i přívětivější tvář, a to zejména pro ty, kteří se naučili horám porozumět a po vzoru svých předků se zde také naučili žít. Na mnohé může působit zdejší život jako boj o přežití, ale není tomu tak. Lidé jsou zde usměvaví, přátelští a nejdůležitějším pojmem je pro ně soudržnost rodiny. Nejinak je tomu i v malé ekvádorské vesnici Quilotoa. Leží ve výšce téměř 4000 metrů nad mořem na okraji vyhaslého vulkánu, jehož dno je zatopeno nádhernou lagunou. Dopravu do vesnice zajišťuje jen malý zrezivělý mikrobus, jedoucí sem několikrát za týden. To však místním nevadí. Pokud potřebují do města, jedou autem, které sváží mléko z okolních osad. Na korbě takovéto malé dodávky se často tísní i 35 osob. Každý den začíná pro obyvatele vesnice stejně. S prvními paprsky slunce zajistit dřevo na topení a vyhnat dobytek na pastvu, jenž hlídají děti. Ty však často musí také pomáhat dospělým na skromných polích, kde pěstují většinou kukuřici, brambory nebo pšenici. Tyto plodiny také tvoří základ místního jídelníčku. Maso si dopřávají jen občas. Pěstování čehokoliv je ve zdejších podmínkách velice namáhavé. Připočteme-li k tomu nízké celoroční teploty a vysokou nadmořskou výšku, je takřka zázrak, že se místním něco urodí. Jakákoliv mechanizace je pro každého snem, který si bohužel nikdy nebude moci splnit. Lidé žijí pouze z toho, co si sami vypěstují, nebo co se jim povede prodat na trhu ve městě. I to však stačí jen na nákup základních potravin. Ženy zůstávají s nejmenšími dětmi doma, kde připravují jídlo nebo dělají ruční práce, při kterých nejčastěji zhotovují pletené výrobky z lamí nebo ovčí vlny. Základem jídelníčku jsou malé sladké brambory, jenž indiáni s velkou oblibou pojídají smažené s rýží nebo je přidávají do polévek.
Občas se myhne kuchyní malé morče, u nás považované za domácího mazlíčka, zde však jako doplněk masité stravy. Vzdělání ve vesnici umožňuje škola s 1. a 2. třídou. Učitel nebo učitelka sem jezdí 3krát týdně z města a vyučují pouze ve španělštině. Kečuánštinu, tedy původní jazyk inského národa, se děti učí od svých rodičů. Školu navštěvují pouze v případě, že není moc práce na polích. Jinak musí zůstat doma a pomáhat rodičům. ¿Acá cuántas unidades habrá? 20 unidades. ¿Y cuántas decenas? 10. No, 10 serán cerradas. 5. ¿Qué pasa? Esto es 10 unidades. ¿Y cuántas decenas hay? ¿Acá cuántas decenas hay? 2. Ve vesnici existuje malé sdružení malířů, kteří se snaží svým osobitým stylem zachytit okolní přírodu na plátna svých obrazů. Kromě malířů zde žije také několik rodin zabývajících se výrobou ručně zdobených dýní, kterým se zde říká mates. Zdobením se zabývá celá naše rodina. Pomáhá mi manžel, dcera a v poslední době zkoušela zdobit své první matesy i moje 5letá vnučka. K vypalování motivů používáme tyto dřívka. Je zapotřebí, abyste jich měli hodně, z různých druhů a různé tloušťky. Vše záleží na obrázku, který právě tvoříte. Průběžně během vypalování si do tykve vyškrabujete další a další motivy. K tomu nám stačí obyčejná kovová jehla. Všechny matesy, které tady vidíte, jsou různé. Každý z nich je zdoben jinými obrázky. Na téhle tykvi je zobrazen celý příběh i s vyprávěním. Obrázky zachycují výjevy ze života na vesnici, jako jsou například příprava jídla, starosti o dobytek, vznikající láska mladého páru, která je završena svatební hostinou. Takovéto tykve většinou vozíme na trh do města, kde je větší pravděpodobnost, že si je někdo koupí. Měli jsme zde i několik speciálních zakázek pro zahraniční návštěvníky. Cena takovéto objednávky je řádově několik tisíc korun. Záleží na velikosti tykve a složitosti zdobení. Nyní vám předvedu na tykvi, kterou zkoušela dělat má vnučka, jak dosáhneme toho, aby pouze vryté motivy získaly černou barvu. K tomu stačí opálená sláma a kus masné kůže. Tím dostane tykev i svůj krásný lesklý vzhled. Poté již zbývá opláchnout ji ve vodě a dílo je hotové.
Zdejší život může někdy nabývat až idylického dojmu. Ten se však rázem rozplyne s přicházející mlhou, která každým dnem padne na vesnici mezi 2. a 3. hodinou odpoledne. Teplota ihned poklesne až na 6 stupňů a vše dostává smutné až ponuré rysy. Jasné nebe se místním objeví až s příchodem nového dne. Kromě sobotního trhu opouští lidé vesnici jen zřídka kdy. Jednou z mála příležitostí jsou fiesty slavící se v nedalekém městečku Cumbahua. Na malém náměstí se všichni sejdou a za doprovodu hlasité hudby společně zpívají, tancují a radují se dlouho do noci. Alespoň na chvíli se takto dokáží zbavit starostí, které den co den doprovázejí jejich těžký a tvrdý život v horách.